Takže čus všem u dalšího streamu a u dalšího videa. Mám tady nějaký daily quest, co se mi zrovna docela hodí. Takže se na to rovnou vrhnu. Doufám, že tam budu mít šamana nebo... A teď jsem zapomněl to druhý. Ale tady šaman, tak už nemusím to druhý řešit. Very interesting. Tak si vezmu taky na... Hrálák... Frostwolf... Pardon, na elementála. Ventrata. Tormandra. Vezmu asi Iron Quest, když teda Feral Spirit, jasně. Nějaký Earthshock by se teda taky hodil. Jednu zbraň. Fire Eláka nebo Lightbolt. Zde to je smí. Stavíčeva. Tady si ten Earthshock. Žádný spell nemám, ale myslím, že ten kobold by se hodil. Třeba ještě nějaký... Tři manový srandy. Ouč. Ty vado, tyhle chci obě. Mám golema. Ty vado, tyhle chci taky obě. Tak to tam nebo lightning bolt. Ty vado. To tam. Ale vůbec nemám lightning storm. Což bude, myslím, docela průšvih. Thank you.
Nemám nic moc do jídly. Ten větší daily quest, to znamená, mám vyhrát 5 her, ale to myslím, že s Thunderbuildem bych docela, myslím, mohl dát. Byť teda ten začátek bude vždycky horší, ale tak to je u mě už normální. Ty jde dva fireláky, ještě znamená, když nemám ani krystal. To už je lepší o něco. Je, že zase nemám plošňák, no, to znamená, jakmile oni tam budou mít něco na bordu, tak já s tím budu mít samozřejmě problém. To nebudu mít moc, jak se toho zbavit. A to znamená, že bych potřeboval ten bord kontrolovat. Takže zase těžko se kontroluje bord, když mám v ruce 6-6. Takže to bude docela problém. No. Kdyby tam byl jakýkoliv jiný totem, tak bych tu zbraň teďka nepoužil, ale rád bych tam měl aspoň něco. Volno. To je na moc netěší. Ale... tam vydrží, abych mohl zahrát. Abych mohl zahrát Feral Spirit. Secret, ok. Give me a quest. Proč to nezahrál obráceně, to je tady on. Pečka na jedna. Tak, přesně tak. Páde mi to nevadí. A výborně, hýbovací to ten, to se hodí. Kuně, mi zase nějaká zima. Byť jsem si udělal čaj. Ty mám zapnutý reprák? Mám. To je teda reprák, mikrofon. Tazdingo! Tebe jsem tam vidět nechtěl, ale budíš. To je zrovna takový blbý, tady budu muset radit čtyřku. A ještě k tomu fireláka. To se moc nelíbí. Ale jinak to asi... Nevymyslel, já to asi nevymyslím. Ale vymyslím. Vymyslím. Jo, tak bude mít 5-1, je to tak. Jo, má to smysl, není lepší. Není lepší.
udělám takhle. Akorát jsem blbec, měl jsem jít samozřejmě doleva. To byl mistake. No, tak co už. Jo, vlastně já jsem si teďka zamknul krystaly 2, takže příštím kole Fireláka nezahraju ani jednoho, byť mám na ruce 3. No, to je trochu škoda. WTF. Ten to nainstaloval dneska poprvé. Chci aspoň poděkovat. Zase karty 4-6-6. To zase bude super early. Tak tady mi ani zbraň nepomůže. Pokud to bude. Jakože mi přišla. Ouch. Docela nechutný je problém tohle. Pay attention, class. No, to se moc nelíbí. To může být klidně minion, který to může celý rozhodnout. Se mi nepodaří se ho nějak rychle zbavit. Back to work! Takhle, toho Unstable Ghoula můžu dát pryč, že jo. Tam ničemu. Co říct? Nevadí. Instruction begins. Dáme tam jeden damage jako kráva. Neprojde skrz. Aha, tak s tím jsem teda samozřejmě počítal. Tak to je příjemné. Tak co jsem dohrál, no. Jsem říkal, že to je minion, který to může vyhrát, no. No je bohužel.
To je to, když dostanu na ruku 66644, no. To s tím se prostě nedá dělat vůbec nic, no. Instruction begins. Bohužel, no. A to je stejně jako nic moc jiného nevymyslím. Jde o to tam dát nějaký taunt teďka, no, ale... Takže teďka celku úplně... Já pak tohle zničím, to není problém, ale... No nic, no. Ale to můžu akorát doufat, že nebude mít zbraň nebo tak něco. To Northrend! No jo, that happened, no. To je ten start hand. Tam se nedá udělat vůbec nic. Jak jsem ho viděl na bodu, že zle. Tohle už je něco lepší, starting hand. Až tak, jo. Really? No, ale... Já tam fouknu, ale... Jo. Ale jo. Když tam ten Unipaz Max měl poprý, to
pohodě. Job's done. Truth is my shield. To bude docela problém. To je blbec. Well played. My thanks. Tak ten je vyložený jedlej. Pro zahrát miniona s divine shieldem a pak teprve použít tu zbraň. Nice combo. Tak podle toho, jaké bude totem. Tohle fešáka. Healovací je k němu úplně ideální. Šup tam s ním. Když měl tamtovací totem, tak bych zahrál pravděpodobně něco jiného. Nevím teda přesně co. No to jako fakt, že nevím co. Bude mít to jeva to tam dal možná toho hodně, doufám, že nebude mít, jak se tomu nedává, bravo. To bude docela humáč. Tak s tím jsem nepočítal, na teď jeden, okay. Takže vidím to takhle, tak to vidím takhle, tak to vidím takhle, a takhle, tak to vidím takhle, takhle a takhle. Vyšlo. A něco lepší než to minulý. Třeba je nějak hodně rychle vystydnul. Teda.
versus Anduin. But it the life shall bring victory. For Doomhammer. To není špatný začátek. Ještě by to chtělo nějak, ještě by to chtělo zbraň. Headshock není úplně ono. Lepší nějaký overlord k tomu. Mám dvě, ale tak to stejně zahraju případně až ve třetím kole, takže do té doby je zatím čas, aby mi něco přišlo. Co mi jde? Co teď? Real Spirit není vůbec špatný. Si dáme jeden totem. Healovací, tak to je vůbec nejlepší. Tam teďka luxusní. Engaging TC-130 mental dislocator. To měl ještě docela dobrý. Nebo teda já jsem to měl dobrý, ne? To bylo vlastně to nejlepší. A dobrý, už několik, no. To si nemusel, no. To si nemusel. Do pytle já vlastně nemůžu zahrát toho. Fuuu. Ajajaj.
To není dobré a... The frost will stand ready. Jestli budu mít Shadow War Dead. Taky no. No. To se mi to vidí, ne, to se vlastně blbost, jak musel by tady jít tyhle. Co se mi teda fakt nechce. Tam já jsem říkal, že druhou mít nebude, ty vado. No, to jsem se fakt trefil teda. Kolik můžu na 2? 4 je 6 a 3 je 9. Tady o to podle toho, jestli něco zahraje nebo jestli se healne, tak podobně. To tlama. Not quite what was planned. Three,
6, tak se to už ale stačí. Alakir the Vinlord. A jako tu holinovou bude mít ještě kolikrát? Is someone injured? No je, on. The elements will destroy you. Thank you. Jak si sednou. Versus Uther. I will fight with honor for Doomhammer. Okay. Tak asi nemusím vám nechat tento téma. Či ne, zatím ne. Ale ten spell je hnusný, že to dává dva overload. Takový nic moc. To Facebook. It's time for a little blood. No tak to je zase ten případ. Kde je to na Pikachu? Poněvadž. To se nesmí stát, že do něj jibne a dá před něj nějaký taunt. Tak cokoliv ostatního se dá rozchodit. Byť to bude třeba zapět do hlavy. Zase se má 3 HPčka, to prčit. Down, please. Tak ne, no. Nic jako...
Nebudu se riskovat, jestli z toho stane nějaká nechutná obluda. Zahrát Fire Elaka. Já to asi tady vytradím takhle. No to asi takhle. To bohužel. To nedopadlo. Šáde. Představoval, ale to mám aspoň něco na vodu. I wonder. What the fuck? Nechutná příšera. Kurňa, kdybych měl o jednu manu víc, tak by to bylo vyřešený, tyjo. Ty vole, tak teď jsem se dobře spotil. To by bylo odjezd na párek, kdyby měl ukrat nějakou tu jednu. Tak je něco na minion, který ho tam chci vidět. Class.
Nice shot. Give me a quest. To je taky pěkný hnusák. No, to je blbý, že nemám ten plošňák. No, tak to je pěkně řízený. Užiju na tohle Lissamon, bude mít... A, to je otázka. Moment. Tam jenom se štyrkou, no, to jsem si asi tak nějak nepočítal. No, co se dá. A, oh, výborně, healy, dobrý. To se přiznám, že tady jsem myslel, že u tohohle, že mu to tam zůstane ten buff, no, ale... No, vzpomím pro příště, že tomu tak není. Bych to býval samozřejmě vytredil obráceně, no logicky, jo. A tu už je jedno. Jedno to není, je to o 3 damage mí, ale... Squire, attend me! Ready, sir. Tak.
engaging TC-130. Ty jo, ten dobytek, kolik jich taky má, ty vado, to už je zase druhej, to je držka. Reporting for duty. Thank you. Okay. Zkusíme ještě totem. Jedničkovej. Tak to nic moc. Well played. Job done. Tak, teď se musím modlit, aby neměl to, ten plošňák. It's time for a little blood. Well played. Reporting for duty. Well played. Čtyři a dva je šest. A čtyři je deset. A tohle je čtrnáct. Okay, to si umí hrníček. Já mám dvakrát dogbajt, to ani nevím, tyjo. Co jste by to zase dali do začátku, ty vario? Tohle to teda? Nic moc? Nechce, kdyby měl Mortal Coil, tak se mi nechce ho používat, nechám ho tam. Tohle je byl Handlock, ty vadě. Jsem nějaký hovadě. Teď se mi tam zase nechce dávat tyhle, tedy by měl to, jak se tomu nadává. Hellfire, to je za tři, jo. Hmm.
first kill. Zkusím to do něj mlátit. Tak, teď tam za něj vytasním od toho kole. A nebo taky ne. Ajajaj, přijde něco velkého. Hellfire. Ještě jsem tam nedal tam ty. Kolik mám a nejsem dva. OK, jak to bylo přesně ono. Já nemám tam dávat tyhle ty mám lase. Nebude mít na ruce 4 Hellfiery. Jako včera ten druhý, co měl 3 swipy. So many possibilities. To věřím, když máš plnou ruku karet. Jakých máš? Má 10 na 2, 4, 6 na 8. Jo, no ale to bylo docela hnusný teda, opravdě řečeno. Tak se pomohl, teda. Dobre, prejdi, mati nám do hlavy, no. Tohle jenom za 3, to nic neřeší. Tohle by něco teda řešilo. Ale zase má to smysl. Nechci se mu přenechat ward. A já, jo, ty vole, další problém, já nemám vůbec hex, ty na šamana, no tak to je taky dobré na Pikachu, ty vole. I wonder. What to do, no, přesně, přesně tak, to je moje řeč, what to do. Asi nic neskazím tímhle. Aspoň doufám. Fire Ella. Ty vole, o jednu manu to nevíde. A to je škoda. Food Skin Clucker. To je jenom 7, ty vado. To nemůžu dělat ale jinak. Terbino.
ještě tady tomu zbylo jedno HPčko. Overlord Pound, 24, kolik budu mít 24, no aspoň, že mohu zahrát Fireláka v příštím kole. No ten má, koukám, samý malý miliony. Co na houby, ty jo. Tak jednoduše, no. Tak, ale takhle. Nic jiného nevymyslím, no. Zahrá tak něco normální velikosti, ty vole, ne, furt takovýhle nechutný příšery. Kdo s tím má tradit, ty? Put this apple on your head. To sice je malej. Kobe. To mám taky redus, ty vole. Shields up! No. To je dobrý, ale... Dá se s tím nějakým způsobem vyžít. Takže uděláme tohle. Tohle. Hey, give me a minute. Tohle. Dáme golemáčka. A... Musím kontrolovat vody. Mohl jsem mu dát sice za 6 do hlavy, ale nevím, jestli by to aktuálně něco nějak moc řešilo. So many possibilities. Tam vyskládat, co na to povím. Má něco nebo nemá? Nemá. Paráda. A... For Nazatar. Okay. Hele, to je přesně na čempa. Behold the might of Stormwind. Ty vole, jsem to nějak nespočítal. Případně to uděláme takhle, já jsem nějak počítal, že tady ten ho zabije, ty vado. What the fuck? To ještě není tak pozdě. Thank you.
No, daily quest complete. Ideální. Co by tam zůstalo? Uvidíme tak dlouho. Tak já to teďka asi moc nezachrám, co? Můžeme takhle. Na příštím kole by byl luxusní Frostwolf. Jestli teda mi tam něco zbude. Škoda, že nemám heal. Jo, mám teďka healovací totem, tak to je paráda, protože to bych mohl utíct z Flamestrikeu do příštího kola. What to do? What to do? To Northrend! Okay. Oh, English, no. Nice.
tak špatný. Vůbec není špatný. Ale... Jo. What to do? Tak teď je několik možností. Tady o to, že tyhle ty dva tam mít nebudu. A pak když mi tohle to zaxuje, nebo mi to někde dá farbou, tak... I wonder. Nebo můžu zahrát tohle. Piknout si dvě karty. Zahrát tohle, ale ten samozřejmě... Hele, to udělám takhle. Hele, on to zase není Flame Strike Time, jo, ale to vidím prostě... Tadyhle a tadyhle. Tak teď, jestli bude Flame Strike, tak samozřejmě mi tam všechno zvadne. A Frostwolfíka moc nevyužiju. Takže... I wonder. Asi to asi zbytečně zahrává. Thank you.
Stand ready. Elements guide. What to do? What to do? Teda, jo, jasně, kopie to není. Takže uvidíme, jestli je to prostě to taky není. OK. Jasně. No tak jo. To má Vaporize nebo Counterspell. What to do? Já bych teda vyzkoušel samozřejmě tímhletím dva dvojkovým, ale to mi logicky teďka bude chtít zničit. To je úplně jasný, no. Bych to právě s ním vyzkoušet nebo. To je naprosto jasný. Tak, teď můžeme konečně zjistit, co tam má. Takže tam má Counterspell. Oh. OK. Jo, v pohodě. To je v pohodě. OK, 6 a 6 je 12 a 6 je 18. To nestačí. Takže... Thrall versus Thrall for Doomhammer. The
elements will destroy you. Super by bylo, kdyby jsem podal za tohle a pak až teprve tohle, tohle, tohle. Samozřejmě blbost. We must cleanse the Sunwell. Oh. Otázky jsem zahrát to tam nebo tohle toho. Mám na sel, mám já tam vůbec nějaké ještě další skladby, než já myslím, že nemám, já tam asi zahrávám. Ershugo, teďka dobrý. A nebo to ten taun tlací, to byl on. To je v celku fajn, ale to teďka nic moc neřeší, takže... Takže... Já tam... Udělám takhle. Takhle. A to. Hey, attention, class! Teda se mi zatím nedaří kontrolovat board. Spíš zatím se tak nějak přetahujem. Tak uvidíme, s čím přijde. To nebylo zrovna ideální teda. Co si dělá srandu? Šura jedna. Kdo to měl
Fireláka teďka nechce moc jako hrát, jo. Dva, čtyři, šest, když se teďka zamknu dva, tak příště kole budu mít šest, je to tak. Jo. Protože teď mám mít sedm. Teda, že si napikoval spoustu karet, no a tak se fakt jako nedá nic dělat, když to tam vyndá a pak nic neudělám. Mind if I roll need? Okay. Tak, jak teďka vyřešíme? Tohle je hůz. No, teď by byl šok pro mě luxus. Kdyby přišel. Takže. Ty vada, mi toho jednu manu nedá. Kurr. Já jsem myslel, že bych dal. A vlastně já to nepotřebuju. To nepotřebuju. To dělám takhle. Takhle. No, čtyři, to mi nedá na tohle. Bez šok, tak ne. Uč. Victory! Victorio, to bylo luxusní s tím Divine Shieldem. A já jsem úplně zapomněl, že bude mít pak ještě charge, ty vady, to jsem fakt nepředpokládal. No, další novinka, ty vady. Takže co to bylo? Když to dám na Frost Wolf Warlorda, tak ten nemá buff, ale tady ten má charge znovu. OK. Important. Čtyři. Well played.
Ty jo, na rovinu říkám, nevím, jestli to dneska dohraju, což už jsem nějaký kuženej. Draw versus Anduin! Já chápáli uši. The light shall bring victory for Doomhammer! Comic Cloud, jo. Priest. Ah, to prčic. Já jsem si nechal ten silence, když je to Priest. Mistakes were made. Doufám, že ne. Fatal. Job's done. No, to nebude vadit. Tohle pěkně hustné minul na tom Priestovi. Mně se těžko něco trejní. Chce, aby ho nějak, já nevím, buffnul nebo něco takového a pak z toho bude zase nějaká obdivá. Bohužel jsem mu dal dvě karty, no, je to nepříjemný a tak co s tím můžu nadělat. Radost z toho nemám, pomáhá výborně. To je nejlepší možná kombination. To začíná vypadat blbě, byť teda... Přišel docela v dobrý čas. Dělám.
teďka 2, 4, 6, 7. Doufám, že dostal aspoň pořádný shit. No ty vole, jasně, jak jinak, OK.
Patá. My shield! Instruction begins! Jo, tu si dělá srandu asi třikrát holinovu, jo. Jo, jděte už někam. Poslední hra, to už pak úplně jako ženej. The light protects me. What the fuck?
Tak, no tak takhle je to. Ale já bych toho chvilku vydržel. Vláda do bod, prostě zase jsem dostal na začátku taky karty na Pikachu, tyhle, teďka by tady ta osmička, tyhle, tadyhle pětka. Tady mezi tím nevím, jestli jsem vůbec něco měl. Jo, měl, a vlastně ta jedna byla dobrá, ta jedna byla v pohodě, tam použil ten Lightning Bolt, nebo co to je. Já nemám ani jeden plošňák. To je úplně... To je vlastně. No, nemůžu pořád vyhrávat, takže to bylo super. To teď už jsem si nemohl udělat vůbec nic, to už jsem si nemohl. Ach, to poslední už asi dohraju. Hmm.
Tyy, jos on niin uudet. Thrall versus Thrall! For Doomhammer, the elements will destroy you. Nas se šamany, jo. Mám, že dostat do začátku aspoň do chvíli, co bylo předtím. Tak ne, no. Tak tím jste to vylepšili. Greetings, friend. Greetings, friend. No, tohle to je ideální začátek, no. Já jsem na bordu k tomu nabitou zbraň. To je luxus. Bohužel. I hope you like my invention. Pořád tam za kratší kladu. Nechtěl, no. Tam mi tam zůstalo aspoň. Kuně, mám takový fire eláků a nepřijde mi ani jeden, když se s tím doháje. Tak nevím, když se člověk dostane dál. Já si myslím, že bys měl dostávat jakoby ty, co se dostali taky dál, ale spíš mi to přijde, že mi to dělají těžší v tom, že dostávám na ruku větší a větší hovno. A oni mají na ruce vždycky přesně to, co potřebují. Oni tak to na mě působí, ne?
Třeba se pletu. To taky teď jako by nemá moc význam to dávat. Tě. You know, take candle. Not quite what was planned, teda, musím říct. Elements guide me. Bohužel můj jediný airshock, ale prostě to bylo zase dalších pět do hlavy, to prostě bych fakt nedal. Drink with me, friend. Tohle to bude na Pikachu, kurňa to mě sede, to už bude mít po třetí tlama jedna. For the king! Skládám. Je třeba plošák, aspoň jeden plošák. Bohužel nemám ani jeden. Behold the might of Stormwind! Elements guide me. No,
to má lighting bolt, lighting bolt, má všechno vole. Tak jako fakt teda nic neudělal, to je jako sorry. Hex, no tak. To má všechno, co se za šamana dá mít. To by si vzal člověk i do rankedu, ty vole. Well played. Behold the might of Stormwind. Bohužel, no měl lepší deck, no. Tam ty spely, ty to prostě rozhodujou, to je jako charge a to proti tomu se nedá, no. Ale jo, i tak, pohledně, 8-3, dobrý. God Slam, okej. Okay. Tak, já do balíku, no ty vade, bylo to jen tak, tak. Chvábil jsem. Já jsem třeba nějaký legendary. Ale všechno mám, to mě už netankuje. Dobrý, super. Tak jo, takže... Díky, že jste se mrkli na stream nebo video. Pokud se vám líbilo, dejte like nebo odběr. A zítra nevím, zítra asi ne. Myslím, že v sobotu odpoledne bych mohl dát jednu, dvě arény. A moje arény, kde jako jste je teďka nemám. Jo, tak jo. Takže čus u dalšího videa v sobotu.